Meandr Šobesu je lokalitou známou unikátní kombinací přírodního bohatství, pravěké minulosti a vinařské tradice. Nepřístupný ostroh nad řekou Dyjí lákal naše předky už od mladší doby kamenné. Teprve v raném středověku jeho funkci společenského centra přebírá nedaleké hradiště u Znojma. Počátky vinařství na Šobesu spadají do středověku. Vinohrad dnes patří mezi nejproslulejší vinařské trati v Evropě i díky jedinečné poloze chráněné okolními svahy. Při vzniku Národního parku v roce 1991 padlo důležité rozhodnutí slavný vinohrad zachovat. Bylo motivováno i snahou umožnit přežití ohrožených druhů vázaných na tuto bezlesou plochu. Nezbytnou podmínkou je hospodaření v režimu ekologického vinohradnictví. Proměnlivá expozice svahů předurčuje různorodost a bohatství zdejší přírody. V lesních okrajích nápadně kvetou chrpa chlumní, třemdava bílá a kosatec různobarvý. Unikátní pestrostí vyniká hmyz, žije tu třeba tesařík obrovský, několik druhů krasců. Přímo ve vinohradu létají jasoni dybnivkoví a okáči medyňkoví. Proplazy jsou důležité na sucho skládané terasy a kamenné snosy poskytující úkryt všem čtyřem druhům našich užovek. Zítky a skalky obývá také nádherně zbarvená ještěrka zelená. Šobes je ukázkou toho, že na lokalitách s tisíciletou historií hospodaření lze i dnes skloubit ekonomické zájmy zemědělského podnikání se zájmy ochrany přírody.